Dobrý den, kamarádi, jsem zde a jsem tu opět dříve než předchozí den. Nebo jsem? Jo, jsem. Ale nevím, no, na to, že tady byl voledej, tak docela slabota, já vím. Já vím, ale dneska jsem... Kurva. Ne! Kurva! Softbox se vypíná furt. Dneska jsem připravoval pokoušení štěstí. Nebo připravoval, no. Pomáhal jsem Velajny. A fakt jsem se snažil. Snažili jsme se oba, aby dneska ty otázky byly v pohodě. Tak snad doufám, že budou v pohodě. Dneska ve 20.00 přijde Gamer a jeho velcí kamarádi Javo a Kelo. Aby se tady zasoutěžili, kdo z nich je největší frajer, kdo z nich je největší prďák, nejvíc chytrej, nejvíc nabouchaná hlava. Jestli ty znáš Gamera, tak fakt nevím, no. Asi je hodně jenom na Twitchi. Já jsem se nevoholil, kurva fix. Aha, to bylo co? Jo, to byl Voidtrain, který si zahrajeme potom, abychom vyplnili když tak nějaký čas. Protože ve 22.00 jsem byl pozvaný opět na svůj vlastní Minecraft server, abych se tam kouknul na... Vůbec nevím co, ty vole, asi nějakou živou mašinimu, nevím jak to popsat. To je to absolutní vrchol bizáru zase. No, jestli zbude nějaký čas potom, tak dáme chill u něčeho, nevím čeho, možná se vrátím k Voidtrainu. To už je ve hvězdách. Tak. Ve mě vyhraje buď Kelo nebo Gamer. Ale já se přiznám, já kluky tolik neznám. Ale jsem na to zvědavý, jo, že celkově tady tohleto celý domluvila Miška. Ona je s nima v kontaktu. Já jsem nenapsal ani jednu zprávu, což je fajn, jo. Je fajn občas to delegovat na někoho jiného, nechat někoho mi pomoct. A takže... Jebede, děkuji ti za Risa, jaj, Grumpy Boy, děkuji ti, jo, to dal včera, jestli budu dneska nějaký nefunkční, nebo mrtvej, nebo zase budu působit, že mám mozkovou mlhu, tak je to tím, že... Hello. Jsem si dneska nedal kafíčko, takže nebudu dneska takový přehypovaný, nevím, jestli to bude dobře nebo špatně, uvidíme. Sixientiz, děkuji za 6 měsíců, dej zpět. Věš aspoň, že to jsou Slováci. Ano, to vím. Ano, budeme si hrát na to, že jsem neměl připravenou kategorii vlastivěda, kde jsem dal 5 otázek týkající se Česka. Už to vím, už mi to došlo, docvaklo mi to, OK? Tak, si ho neumíš uvařit. Já se umím uvařit, ale už je pozdě, kdybych si dal kafe teďka v tuhle hodinu, tak nebudu spát, že jo? Tomu se na moucha taky neměli webky, když hráli. Jo, nebudou mít webky. Věděli to, že by mohli mít, měli mít něco jako místo toho. Tak uvidíme, co to bude, jestli gamer si tam dá toho svýho psa. A ostatní se taky nějak přizpůsobí, nevím. Necháme se překvapit, počítaj s tím, těšej se na to. Teda aspoň doufám. A ve 20.00 na to vlítnem. A samozřejmě předtím tady máme další zemědělský protest. Šulíni fakt navezli hnůj před úřad vlády. Protože si řekli, hele kámo, my jsme to neudělali přesně, jak to dělají v zahraničí. Prostě zapomněli jsme na tu věc, pojďme to zkusit ještě jednou a uděláme tam ty věci, co dělají v zahraničí. A vypadáme jako, že jsme to udělali správně. Podle evropských definic. Tvojí produkci Live si Live znovu webku s Dodgem by bylo od gamera velká šílenost, kdyby se to odpojilo a zaplo to normál webku bez filtru. Ale tak to by bylo na jeho straně, jo, já nemám žádný, já jenom beru ten výstup, co mi on posílá. To je na něm, co skrze ten výstup posílá. Jak vám šli Helldivers, jako nejtěžší obtížnost jste dali? Dali jsme 6? Nebo jako dali jsme 6, já se by zaplou milem. To bylo, jako přežili jsme dlouho,
Ale... Nedali jsme to. Jiný kafe trvá asi 5 hodin, to máš do půlnoci. Tyjo, to si nemyslím. To já si myslím, že to vydrží díl. Hej, ty vlasy mě tak serou. Já si možná následním k šiltku. Asi ne. Okej. Okay. Brouci nebo autonomové? Jenom brouci. Po robotech, kde zazděl jediný požadavek, nevím. Prostě to je... Si my tam chceme tu... Vězná pěchota experience. A hlavně ty mise jsou teďka ohledně brouků. Tak. Jdeme teda na zajímavosti. Začneme dnešníma novinkama. Tady tahle ta jirská socha v Dublinu. Nevím, proč má přeleštěný kozy hlavně, ale... Jirům vadí, že turisti ty kozy ošahávají. Jo, že jí tam furt molestě, že se tam fotí, jak tam zaráží čenich mezi tyto ňadra. Takže vlastně městská rada vyzvala lidi, ať přestanou ty ňadra osahávat a zároveň rovnou vymýšlí nějaký nařízení, který by to vyžadovalo, který by to forsovalo. Jako si má tak přesně právě kvůli tomu, že na to lidi sahají. To je jako actually true, jo. To je actually true. Tak se tomu nedivil, no. Nedivil bych se tomu. Tady to samý má na ruce, asi se fotí, jak ji drží za ruku. Že to ale držku nemá nějak, jako, to je asi moc vysoko. A co pipík Františka v lázních? Počkej, co? Já si to vygooglím. Socha Františka lázně. Jo, aha, ještě, že jsem to nevy... No, jasně. Ty pičo, to je normálně dítě. To je normální mimino. To tam má pytel. A ten pytel je taky takhle přeleštěnej, co se kurva děje. To fakt z té sochy nejvíc září nos a nejvíc září pytel toho dítěte. Okej, okay, no. Asi tam často chodí debatní deník. Teda co? To je stejný, jak všichni osahávají Jana Nepomuckýho na Karlovém mostě. Jan Nepomucký, Karlův most. Ten nemá venku péro, ne? Ona co... Jo, má venku péro. Nepřipadá mi nějak ošahávanej, hele. Ono tam není jako na co moc šahat. No nic. Jdeme dál. Tohle mi dneska poslal Vojta. Jo, on tomu dal i like, ten čurák! Další auto v kolejišti na Barandově, může za to navigace, hájí se řidička. Klasika, píší lidé. Vidíte lidi, je to klasika. Je to klasika. Stává se to tak často, že je to klasika. Praští hasiči v neděli večer zasahovali u osobního auta, které skončilo na tramvajovém pásu, tunel na Barandově. Za posledních několik týdnů jde již o několikátý takový případ ve stejném místě. Řidička se hájila tím, že ji navedla navigace. Herdin reference. Jdi do prdele. Klasika díky tobě. To není pravda! Kamo, to má doslova nejvíc lajků, ten komentář. WTF, Herdin official, ty tomu neuvěříš. Připomíná mi to Pafla Mlíkeše, nevím prečo. Herdin official, než to udělá 1000 přede mnou. Herdin začal první a teď je tu Herdinov virus. Ed Herdin official, zase ty. Můžou mě lidi přestat napodobovat. Já se vyloženě cítím jak ten Batman, jak jsou takový ti copycati, co prostě si vezmou Batmanovou masku a dělají to samý co Batman. Herdin official, už zamazali i SPZ. Ano, koupil jsem si novou Audinu, ty vole. A zjedil jsem pohlaví. To mi něco připomíná, tak no to je Herdin official. Já se pochču, byla to jsem blondýnka, bo kdyby ne, tak by to nebylo ono. Dedes. Ed Herdin official. Herďo, ty máš nové auto. Já se normálně po... Ed Herdin official, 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 Ed... No to si...
To si děláš prdel ze mě! To není možný. Kamo, to není možný. Kolik lidí mě tam tagnulo, kurva. Jo, vlastně já se to dával dovolit, ať mě tam netagujou. Mhm, super. Výborně. Kamo, já jsem normálně světoznámá celebrita. Jsi nějaká random zpráva a jsem tam tagnutej asi tak 50krát. Jmenuje ve slovníku pod významem věd na koleje. Wow. Já jsem přesně ten, co, kvůli kterému vznikají přísloví, ne? Ale prostě uznej, že to je vrchol tvé kariéry. Jako je fakt, že v době, kdy jsem dostal ban a pak jsem najel na koleje, tak jsem asi nebyl relevantnější, no. To je true. V tom období jsem dával Fortnite video každý den ven, na YouTube jsem na každém tom videu měl 100 000 hlídnutí. Na YouTube jsem určitě měl největší sledovanost za celou dobu existence kanálu. A teď, že jsem měl ban, takže těžko říct tam. Ale jako jo, no, jako jo, to asi to byl můj pík, no. Co se relevance týče. Tak, jestli si pamatujete Rust, jak ten takhle mířil pistolí do kamery a pak vystřelil a ta zbraň skutečně vystřelila. A zabilo to kameramanku, nebo aspoň vedoucí kameramanu, nebo nějakou, nevím, jak se přesně ta pozice jmenovala, ale zabilo to tu, co koukala do té kamery zrovna. Tak vlastně Alec Baldwin byl obviněný, ten vystřel z té zbraně a Hutchinsonová byla vlastně, která dohlížela na jejich bezpečnost, jo. A oni se prostě mimo natáčení bavili tím, že ty zbraně měly nabitý a stříleli prostě. A ona pak zapomněla asi v tom živou munici, nebo nevím, jestli to byla živá munice, ale prostě se nepostarala o to, aby ta zbraň už nevystřelila a proto byla uznána vinou z neúmyslného zabití. Takže trest odnětí svobody, jo, hrozí. On v Americe nejdřív se to rozhodne o vině a pak se rozhodne, jaký trest dostane. Takže hrozí vězení až rok a půl a pokuta 116 000 korun. Živou munici, myslíš ostré náboje? Ano. Ano. Tak, no a jdeme teda na ten protest. Dneska byli opět zemědělci v Praze. Nevím, jestli jim to tentokrát šlohli dezoláti, ale rozhodně se zachovali mnohem víc dezolácky, protože navozili hnůj před úřad vlády. Prostě odstěhujou Thora a hnedka místo něj tam navezou novej hnůj. Leonardo Dautista, děkuji za resub. Měj tam pěknou bouračku. Jo, to tam taky máme. Hej, takže zase jedna lajna. Nechtěli blokovat dopravu. Zdroj policie ČR. Ten s tím hnojem. Mhm. Dobrá práce, kámo. Anastasia senpai, děkuji. Konečně jsem doma z nemocnice. Jak se máš, pádíku? Jsem trošičku vystresovaný, bojím se toho, jak dopadne pokoušej štěstí. A jsem unavený, protože jsem si dal kafe, ale jinak pohoda. Děkuji. Děkuji za resub. Snad je všechno v pohodě už. No jistě, že u toho byl, ty vole. Už je tam tak zabydlenej, že museli u něj žádat o povolení, jestli mu to zavezou na dvorek. Vybufe, děkuji za 3 měsíce. Ještě ne. Děkuji. Flyga, ne, Thor. Dezolat. Dezinformátor. Já nevím, jestli dezinformátor úplně, ale to si kempí tam před tím úřadem vlády už. Výborně. Jsem rád, že i dnes mi to takhle sestříhal všechny ty ustrašní záběry. Počkej, co to je? Omezte byrokracii. Okej. Okay.
Porvat starta Ruskástu. Vláda nám slibovala. Asi podobně sejn jako Thorvald, no. Že nebude zvyšovat daně, slibovala to všem občanům, nejenom zemědělcům. Co se stalo? Navýšili nám daň z nových věcí s dopadem 2 miliard korun do našeho podnikání. Anba! Anba! Vláda říká, že nebude jednat pod tlakem, ale máme my hospodařit pod tlakem těch neuvěřitelných nákladů, které nám tahle ta vláda zvyšuje, těch snižujících se cen, které jsou bohužel i kvůli tomu, že sem dováží něco, co na tenhle trh vůbec nepatří. Pojďme, máme toho dost! Jo! Tyva Popo guys zpět, let's go! No. A Fiala se nasral. Fiala řekl prakticky, že jim chtěli přidat 2 miliardy, ale teďka asi nic nebude, jo? Trošičku takový docela iracionální projev. Fiala teďka jako, myslím, že docela potvrdil slova těch, co o něm říkají, že asociální, protože úplně vypadá, jak kdyby si to vzal osobně. Dobře Fiala, ale jako... Asi jo, je to takový, s teroristy nevyjednáváme, ale zase říkat to ve stylu, mohli jste dostat tohle, ale hodili jste mi hnůj před barák, takže vlastně nedostanete nic. Když vlastně ti, co protestují, nemusí být reprezentativní pro všechny zemědělce, jo? To, že tam je protest zemědělců, ještě neznamená, že všichni zemědělci sdílí takhle ten názor, takže si nemyslím, že všichni zemědělci by měli takhle trpět na pár tady těch extrému. Ale poslechneme si, co o tom říká, no. Přirovnal si právě český zemědělce k teroristům. Ne, ale to se říká, že když někdo vydírá, tak ty prostě řekneš, teroristy nevyjednáváme, že prostě nepřistoupím na tvoje požadavky, když mi vyhrožuješ, chápeš? Situace v zemědělství je určitě věc, kterou je potřeba se zabývat a také to děláme. Já nicméně bych, pane poslanče, řekl, že názor na kultivovanost těch projevů se skutečně může lišit a asi by úplně stejný názor, jako by neměli mnozí občané Prahy, kteří dnes měli zablokované cesty a i v důsledku toho vysypání hnoje byla narušena plynulost veřejné dopravy, tak si nemyslím, že jsou úplně vhodné formy protestu, ale to je věc každého, samozřejmě právo na protest je a já jsem první, kdo ho respektuje. Nicméně ty protesty českých zemědělců, organizované Agrární komorou a Zemědělským svazem, přicházejí uprostřed jednání s vládou, jednání, která byla z mého hlediska velmi racionální a která vedla k výsledku. My jsme vyslechli argumenty zemědělců, daleko sáhle jsme jim vyšli vstříc a byli jsme připraveni, a tato nabídka z minulého týdne byla na stole, přidat příštím roce 2 miliardy korun právě proto, abychom pomohli českým zemědělcům. Výsledkem je tento dnešní protest a já to chápu jako protest proti těm 2 miliardám korun navíc, takže vláda musí přemýšlet nad tím, jestli nejsou jiné oblasti veřejného života, kde tyto peníze budou také dobře využity. Jako to, řekl to slušně, inteligentně, ale ano, vlastně ty titulky nekecaj, no. Basically, hele, už jsme vyjednali 2 miliardy, ale vy protestujete, tak asi to dáme jinam. Pokud máš rád něco, jako mají Summer Cup, dobrá grafika, tak načup to čpat Pacific Drive, já bych chtěl. No, on si prosí o tvrdší protest. No, takhle na to zareagovali. Že vlastně, když se bude líbit ten hnůj, tak ho budou dělat víc. Takhle se to eskaluje, no. Sorry, ale pokud nechtějí zemědělci prachy, je jich chyba. No, jak říkám, ano, kdyby oni byli jako všichni zemědělci, kdyby oni představovali zástupce všech zemědělců, tak neřeknu, ale myslím si, že tohle určitě není protest, který by mluvil za všechny zemědělce. Tak. No a během toho jeden traktor v tunelu na Letný se srazil s osobním autem. 700 traktorů, aha.
Domluval se s nima, nebo s tím přičem nic. Jo, oni jednali jako... Jednali o různých podmínkách, ten ministr se jim, zemědělství výborný, se jim snažil jít naproti, a oni s tím nebyli spokojení. Takže řekli, že prostě bude další protest, no. Což mi přijde takový zbytečný, vyloženě nedávno byl, už jeden. Jako chápu to, že si řekli, hele, ukradli nám odezlo, a ti nebyl to úplně protest náš, uděláme si ještě jeden, uděláme to se vším všude, navezem tam ten hnůj, jak ve Francii, ale jako je to zbytečný, no. Ty krávo. Ten mu ten motor zoral úplně. Ty krávo. Doufám, že v tom traktoru neseděl nějaký streamer, to by byly zase vtípky kolem toho. Nepřál bych mu to, no. Sorry, ale Ukrajina je a bude obilnice EU, pokud se to nelíbí těm zemědělcům, mohou líp konkurovat a český lid nevyhledává české zboží, ať to nedělají, dosáhle mají dotace od EU, které často nemají rádi. Kdyby se aspoň vyjádřit, ti mají zemědělci malé rodinné podniky, ale ne takový větší hráči. Já nevím, já si myslím, že jejich problém je to, že Ukrajina vlastně, že Ukrajině je pomáháno, aby to svoje obilí prodala kvůli válce na Ukrajině a zemědělci mezi tím se musí řídit regulacema Evropské unie. Ale já tomu jako nerozumím, no. Jen pro info taky patřím k zemědělcům, nemám čas na protesty ani nepodporuju, traktory potřebujeme na práci a ne na ježdění do Prahy. No, právě. A právě nechci, aby si ty trpěl kvůli tomu, že nějací borci si řekli, že bude fajn navíc hnůj před úřad vlády. To je jako já, jak kdyby někdo vypnul stream kvůli... No proto už jsem chtěl jít na tebe, vole. To je jak kdyby někdo... Tak kdyby někdo vypnul stream kvůli tomu, že jeden člověk v chatu napsal něco, co se mu nelíbí. Když zbytek se chová dobře a vlastně to podporuje nebo prostě se chce dívat, tak trpí na to, že jeden blbec napsal něco, co se mu nelíbilo. Jo, to je podobně absurdní situace. Armáři dostávají eurofondy a Ukrajina si musí poradit sama, stěžují se kvůli... nebo dostávají věc, než někdo jiný za rovnakou prácu. Ne, o tom bych se potřeboval zjistit víc, no. Tak. A ještě se ve sněmovně hádal Okamura, tak na to se chci kouknout. Můžu požádat ještě o klid jednou, abych nemusel překřikovat tady všechno. Tak. Byla to petice, která měla zatím nejvíc podpisů v tomto volebním období. No je vidět, že řízení asi zvládneme i bez předsedajícího, protože klid jsem si zjednal sám. Vážený pane předsedo, my si předáváme řízení schůze. Ale to mě nezajímá. To by vás mohlo zajímat, mám na vystoupení protože je potřeba si předat řízení schůze. Ale já mám mít na vysvětlení klid. My vás nerušíme naším rozhovorem. Ne, prosím, pokračujte. Vy jste řídící schůze, já jsem požádal o klid, protože tady byl opravdu hluk a to víte, že já mám zvučný hlas a nežádám nadarmo. A já jsem klid v sále zjednal, prosím pokračujte. No tak pak právě zase narostl, že jo, a přeci, tak já mám přerušit vystoupení, se to uklidní, abych nerozdržoval. Pokračujte, prosím. To snad není možný, takže jako, tak já nevím, kdo má řídit schůzi. Schůzi řídím já, prosím, pokračujte. No. A nechte si to tykání zase z tady poslanců pěti koalice. Vy jste takový hluváti, jo, já na vaše hluváctví nejsem zvyklý. Jako jo, takže to je opravdu, je to potřeba tady říct, já to tykání tady slyším vůči i poslancům hnutí ANO. A to chování hluváckých hospodských psů, to, že který tady předvádí vládní pěti koalice. Pane poslanče, vyjadřujte se slušně a držte se tématu. No, tak proč neukřiknete ty vaše poslance pěti koalice, že se nechovají slušně? Vyzvěte je k tomu, aby dodržoval jednací řád sněmovny, zákon jednacím řádu a tam je napsáno, že se mluví na mikrofon. Tak tady nedělejte dvojí metr dvouprocentní strano KDU ČSL. Už 2%, myslím, že 2,5.
Mluví o tom, kolik lidí by je volilo, no. 2% strano. Omega lul. To bylo podpas, jo, no. To je vždycky větší roast, když vezmeš do ubít ty čísla. Já to znám, no. Já jsem žádné poznámky neslyšel. No to je problém, že slyšíte jenom právě opozici. To, že když chcete něco vytýkat a šikanovat nás tady, ale vaše poslance neslyšíte. Držte se projednávaného tématu a pokračujte, prosím. Ten Okamura je, on je triggered. Vůbec se něco tam na něj volají, ale je solidně triggered, to jsem ještě neviděl. Takže je to spíš otázka na vás. Proč je neslyšíte? Tak. Jo, a to hulvácký chování pětikoalice si tady nechte. Jo. Nikdo se k vám hulvácky nechoval. No bych se sám řekl, že jste to neslyšel. Žádné takové jsem neslyšel a prosím, držte no, se tématu. Tak neříkejte, že nikdo, že já jsem to slyšel. Jo, a teď to slyšeli ostatní. Tak když říkáte, že neslyšíte a pak řeknete, že se nikdo nechoval. No to je úplně neuvěřitelný. Z toho zase bude video virální, to bude dobrý. To si píš. Neslyší a říká, že... No nic, já jdu dál. Jako to je fakt neuvěřitelný, co se stane z normálního předkládání zprávy o peticích. To zná, hlučí se tady, já jsem v klidu, chtěl bych za 5 minut hotovej. Jo, jako vždycky. Tady, ne, zpráva o peticích. Je vidět, že innuenda jedou i v poslanecký sněmovně. Za 5 minut hotové. No tak teď tomu nasadil korunu, no. Ty krávo. Jo, zpráva o petici. Tenhle se usmívá. Já vím, že to mohlo být úsměvná vložka, ale je to zpráva o peticích a je opravdu neuvěřitelný, když zpráva o peticích za výbor, kterou tady přednáším, tak jenom, že chci zjednat klid a kvůli té zprávě tady někdo vulgárně vykřikuje. Jo, ten výkřik byl neotravuj. Jo, to tykání, abych to řekl, pane předsedo, abyste slyšel. Jo, takže já tady předkládám zprávu o peticích. Zrovna jsem hovořil o tom, že jsme měli petici 81 801 občanů proti odchodu do důchodu v 68 letech a za dřívější odchod do důchodu v náročných profesích. To je petice proti Fialově vládě. Se tady mluvilo a co jste přeslechl. Dobře, aha. Vládní poslanci říkají, neotravuj, když tady říkám oficiální zprávu petice jako předseda petičního výboru a mluvil jsem o této petici. Dobře. Občani nemají otravovat, 81 tisíc občanů. Já s tím nesouhlasím, já myslím, že na to právo mají. A vy jste si to měli poslechnout, protože jsou to velké petice občanů, které jsme projednávali. Je to trolí, ty vole, to vždycky problikne, no, až se dokruví green screen. Poslední vole to takhle bylo. ...na petiční výboru. To je můj názor. Poslanec, mužský hlas to byl, tamhle z té strany, to, že jo, kde sedí vládní poslanci, říkal neotravuj. Dobře. Bonzovat se nechmá, ale hlásit se to musí. A budu to tady přednášet a navíc je to oficiální zpráva výboru. To je rozdíl mezi mnou a vám. Kámo, tak to sfarmím jak prase tady tenhle klip. A to bude něco. OK. No. Fico zareagoval na rozhodnutí Fialovy vlády nekonat v momentální době žádné další jednání se slovenskou vládou. Jakožto reakce na setkání slovenského ministra zahraničí s Lavrovem, ruským. Uvidíme, co na to Fico říká. Není v tom světle zabydlená myš? Ne, už jsem tam zkoušel nějak montovat s žárovkou, mám pocit, že to není v žárovce. Nahledě na to, jak jsem měl zamontovanou, tak to stejně blbě, já myslím, že to je nějaký kontakt v kabelu. Tak. Bajdoj, nemělo by být poslední vole streamerka ukradla charitu místo ukradla. No tak ona neokradla tu charitu, ona ukradla ty peníze, co měly jít na tu charitu. Vážení priatelia, česká vláda nám dnes večer oznámila, že odkladá na neurčito spoločné rokovanie českej a slovenskej vlády, ktoré sa malo konať v apríli tohto roku v Českej republike. Ako dôvod uviedla rozdielne názory českej a slovenskej vlády na vojnu na Ukrajine. Vážený pán predseda českej vlády, pán Fiala, vzťahy medzi našimi občanmi,
Čechmi a Slovákmi sú jedinečné, historicky osvedčené, sú pôžičkami vzájomnej dôvery. Sú plné priateľstva, príbuzenských vzťahov a porozumenia. Slovenská vláda nebude nikdy, opakujem nikdy, vystavovať takéto hlboké slovensko-české vzťahy žiadnemu ohrozeniu. Berieme na vedomie, že česká vládna garnitúra sa ich rozhodla ohroziť len preto, lebo má záujem podporovať vojnu na Ukrajine, keď slovenská vláda otvorene hovorí o mieri. Vaše rozhodnutie neovplyvní našu suverénnu slovenskú zahraničnú politiku. Vážený pán premiér Fiala, česká vláda je na Slovensku vítaná kedykoľvek. A naše politické vzťahy nebudeme na Slovensku zaťažovať rozdielnými pohľadmi na svet, ktoré nemajú nič spoločné so slovensko-českým spolužitím. Jako asi chápu, že ta reakce je trošičku overkill. Jo, taky se divím. Jenom kvůli tomu, ale ono to asi není jen kvůli tomu. Ono to je obecně jakože to je komedie, ta slovenská vláda, co tam je teďka, no. Zažíky SNSku, ale jsem to chtěl. Jo, že prostě musí se někde udělat čára. Když vyloženě se jedná s agresorským státem Ruskem, tak se musí ukázat, že tady fakt jako ne, no. Četl jsi ty komentáře Slováků při příspěvku Fialy. Restoví fanoušci. Haha, Elko, El Názor, děkujeme a podporujem vás. Prosím, nezabudajte, že na většina Slovákov jsou na západě ukotvení ľudia a je nám z toho, co stvárá Fico, fyzicky zlá, trpíme tým, nevolili jsme ho, nechceme ho. Díky za rozum, hrdost, rovný záda. Správné rozhodnutí. Ako Slovák, ktorý nevolí žádné z tých proruských mafiánskych hová, čo máme momentálne vo vláde, vám plne rozumiem a nič iné ako medzinárodnú izoláciu si naša vláda nezaslúží, ty krávo. Videl si o tom, že dosledíš LGBT komunitě dělá protesty většími městy za narovnání práva, jak udělali ten poslední zákon, co se lidem nelíbí a chtějí manželství pro všechny. To jsem nevěděl. To jsem nevěděl. Ale tak... To je to... Slovenská suverénna zahraničná politika. Oh shit. Jo no. Že Slováci byli na straně Němců. Druhý světový. Se historie opakuje. Tam je nějaký fetiš na diktátory. Nevím. Ale taky je vtipný. Taky je vtipný. Tohle dřív se jmenovalo, že Babiš se vsteká, nebo tak něco, moment, já to zkusím najít. Babiš se vstekal, že Fiala poškodil ty vztahy. Fiala ničí československé vztahy, já jsem si to jenom neuložil. Zrušení společné jednání české a slovenské vlády pokládá lídr opozice Andrej Babiš za ničení vzájemných vztahů obou zemí. Of course. Akorát tady nikde není. Tak já to nechápu, jako proč to tak je. Tady to glosoval poslední scout. Mám furt pocit, že to tady zasíná za mnou. Středa večer. Předseda ANO Andrej Babiš odsoudil z přerušení společných zasedání vlád Česká a Slovenska. Čtvrtek ráno. Šéfe, takhle vypadá aktuální anketa. Čtvrtek večer. Předseda ANO Andrej Babiš chválí přerušení společných zasedání vlád Česká a Slovenska. Tomu nerozumím. Když zjistil, že to není večírovej názor, tak hnedka otočil. Já se musím podívat na jeho Twitter, tam to myslím, komentoval. Retweet. Vláda podvedla české zemědělce v Bruselu. Pan profesor Fiala se nechal slyšet, zemědělci. Kámo, ten Havlíček s Schillerkou jedou. On to smazal? Je tady československé stáje narušil Matovič Fiala, je teď ničí úplně. Tohle je mezinárodní politika na dětské hřiště, tam možná platí, že chovali se někdo špatně, přestaneme se s ním bavit. Vláda se ale nemá chovat jako malé dítě, pokud s kroky slovenské vlády nesouhlasí a to spíš s ním má jednat a přesvědčovat jeho z něj pozice.
Typově Slovenska, se kterým nás vždy pojeli mimořádně silné a dobré vztahy, to platí dvojnásob. Říká se tomu diplomacie. No. A teďka kde je, že to podporuje? To asi glosoval jenom, no. Jako já chápu, že by to na něj sedělo úplně, jenom nevím, kde to bylo. Tenhle Kemilův joke mě pobavil. My nejsme žádní ruští patolízalové. Třeba za druhý světový jsme se vůči Rusku jasně vymezili. konečně povedený joke. Je to vždycky přišlo strašně suchý, co tam dělá pod novinkama, ale tohle bylo dobrý. Babiš by byl i na děti, kdyby to společnost většinově oceňovala, tak moc bezpáteřní populista to je. Ty krávo, roasted. No. OK. Švédsko je oficiálně v NATO. Formálně. 32. člen NATO. Dobrá práce, Putine. Dobrá práce. Tak, Pavel, peníze na munici pro Ukrajinu jsou kompletní. Vybrali se všechny prachy, připojili se Německo, Kanada, Francie, ty vole. Absolutně skvělý krok. Všechno tady tohle iniciovala kancelář českého prezidenta. Takhle si myslím, že má být státník aktivní. Jo, Pavel právě ukázal, že i prezident dokáže mít obrovský vliv. Že to není prostě jenom nějaká reprezentativní figurka, ale že prostě dokáže něco ovlivnit. A ať už to s tím souhlasíte nebo ne, že by se měli posílat na Ukrajinu na munice, tak prostě to, jakou mírou to ovlivnil, je pro mě prostě brutální. Nerva se zapade, děkuji. Pane bože! Něco na pobavení. Děkuji, děkuji. Ještě vybuv dal 3 měsíce, omlouvám se. Omlouvám se všem, kterým jsem nezreagoval na resub. Já mám problém si toho všimnout. Co je tohleto? Něco pro pobavení. Co to kurva? Красавчик. Так скажите хоть, что я красавчик. Красавчик. Спасибо, спасибо. Слава Украине. Почти, какая влайка. Российский империя. Добрый трол, ты воле. Okay. Jsem četl, že i Kasparov, ten šachový velmistr ruský, tak je na seznamu extrémistů. No. Tak tady máme příběh s těma to inskýma vojákama. Prej jeli do Běloruska bez víz, prej nějaká cestovka je tam dovezla. A až tam zjistili, že mají mít vízum na návštěvu Běloruska, rovnou si je tam sebrali a poslali na frontu. Já si myslím, že skutečnost je spíš taková, že prostě chtěli bojovat za Rusko a pak zjistili, že to tam, že se jim to úplně nelíbí, tak si vymysleli tady tohleto, že vlastně Rusové unesli, ale těžko říct, že je pravda, no. Takže se teďka natočili a žádají Indii, aby jim pomohli se vrátit. Proč to nemůžu rozkliknout? Je to celý zaseklý. Darwinova cena. Jo, no už jenom jet do Běloruska na Darwinovu cenu. Sab sathi Russia ghumne ke liye aaye the 9 saal par aur hame yahan par ek agent mila usne hame yahan par ghumaya phiraya Russia mein aur jasne jo jo. A na to natáčíte se až teď, až když jste v uniformách. Určitě. Ko Belarus ke liye le chalta hu wahan par aap sabko ghuma. Jak Kasparov napsal knihu Zima přichází, proč je nutné zastavit Vladimira Putina. Aha, tak to potom chápu, no. Ten už od začátku ví, jak tohle dopadne, přesně, už ty zná 20 tahů dopředu. Neřekl nám, že to dopadne atomovkou, tak asi dobrý. Tak, Rusko si hraje teďka docela na Čínu, vlastně všichni, co se zúčastnili toho pohřbu z Navalného a pak tam vykřikovali ty protiputinovský hesla, tak si pro ně chodí policie, protože všude v Moskvě jsou kamery. Okamžitě, děkuji. A na těch kamerách je systém rozpoznávání obličejů.
Takže všichni to tam měli svůj ksik, tak je policie identifikovala, přijde si pro ně, buď to je zavřou nebo pošlou na frontu, no. To se dalo čekat, no. To se dalo čekat. Oni jsou rádi za Mlasodou Mlejnku, no. Akorát teda mě vždycky fascinovalo, jak je možný, že člověk, který tu válku opovrhuje a nechce jí bojovat, že jsou schopní jako naverbovat, poslat na frontu a prostě nějakým způsobem využít, no. Ale když člověk ví, jak Rusové vedou tu válku, že tam mají vyloženě oficíry, aby stříleli ty, co zdrhají, je tam vyloženě naženou a Ukrajinci se nemůžou ptát, jako kdo přišel bojovat, tak kdo ne. Takže tak, no. Putinské útoky na lodě už mají první oběti. Dva lidé zemřeli po raketovém útoku u jižního Jemenu. Dva členové posádky. Jedná se o první oběti tady těch útoků. Nevím, co to bylo za loď. Moment. Loď byla zasažena v Adenském zálivu. Britské velvyslanectví v Jemenu uvedlo. Nevím, co to bylo za lidi. To asi zjistím. Vlastní společnost True Confidence Shipping SA, která je registrována na adrese v Liberii a provozuje řecká společnost Third January Maritime LTD. To je hustý, jak ty lodě jsou vždycky složení úplně ze všech různých národů. Míci zase budou vytočení a s jménem to dopadne jako s Irákem. Tak oni tam posílají různý bomby, ale nejpadá, že by to pomohlo. Tak, dneska dropnu další trailer na Fallout. Tentokrát už to není ani teaser, ježišmarne, to tam háže tu borku s tím koněm. To se ani nemusím dívat, to je prostě zpěvačka, která si nasadila masku koně a teďka fišuje pozornost skrze ten bizar. 3minutový trailer na Fallout seriál, tak jsem zvědavý. Předtím to byl jenom teaser. Hello there. I'm here to show you a wonderful place. Cože v dubnu vychází? A veritable Camelot, the nuclear age. Not made by God Almighty, but the working man. You can be a hero by purchasing a residence in a Vault-Tec vault today. Because if the worst should happen tomorrow, the world is going to need you to build a better day after. Strong female character. The mission of the vaults should be important to everyone. A tak strong female character vám nemusí vadit, dokud je hot, ne? Jep, a vyjdou všechny epizody naraz. Wow, okay. To come up to the surface one day and restart civilization. Can you tell me what's happened in the last 200 years? Holy shit. You're an actual vault dweller. I am. I thought all you dipshits were dead. Jsem rád, že ten faultovský humor tam zůstal. Nebo aspoň nějakým způsobem to tam je, že si to nehraje na full parody nebo full drama. What you're doing is insane. I don't... O můj bože! It isn't like the vault out there. It's můj nejoblíbenější Fallout song tam je. I just want to start. I've had a rough week. Practically every person I've met up here has tried to kill me. I'm simply going to harvest your organs. Aha. You need to go home. You come from a world of rules, of laws. You should not be alone. Why did you join the Brotherhood? To hurt the people who hurt me. People are going to come after you. Ain't much stays clean up here, Vaulty. Well, now that is a very small drop in a very, very large bucket of drugs. Oh, shit! Look out at this wasteland. Looks like chaos. But there's always somebody behind the wheel. Oh,
save the world. They just... They disagree on how. About the there crutch. You are, you little killer. Já si myslím, že tohle nebude takovej flop. Jak dopadl ten Kurt Cobain včera, hele. Já můžu ukázat, jak dopadl ten Kurt Cobain, moment. Já mám v lednici. Už jsem ho chutnal a je to, no... Je to hodně šlehačkový, ale to, jak jsem to tam zmačkal, ten korpus na tom vršku, tak to chutná aj dobře, to takový čokoládový. Tak mi to jede, jo. Ale ty šláčky jsem fakt měl udělat mý, no, měl jsem dát dva kelímky místo tří, tady jste pravdu. A Metla mi psal, že přesně podle jeho gusta, no, prostě míň krtka, víc šlehačky. Kamo, to je prostě pure šlehačka. A ta šlehačka, to je fakt jako na tom to nejlepší, no, to mám strašně rád. Se koudal. Ty vole. Já to zaostří ta zrcadlovka. Já si zapomněl koupit krku v dort. A jak je to zmačkaný ten korpus na tom vršku do sebe, tak ta konzistence mi chutná mnohem víc. Je to prostě takový víc vláčný, místo toho, aby to bylo na tom spodku, kde to je prostě suchý takový. Už vím, jaký jsem měl problém s tím korpusem, že je suchý, že to prostě dráždí. A je pořád lepší než já, když jsem to vařil, rozpadl se mi korpus a tak jsem musel udělat krtkovou pastu. What? Jest to dát do tortily a říkat tomu krtkovou burrito. Tak, máme tady nějaký změny ohledně Twitche. Nějaký otevřený dopis komunitě, co budou dělat v roce 2024, ano. Na začátku března. Firmy se probouzejí až teďka. Je to vidět i na Metlovi, že až teďka začaly chodit různý nabídky, soutěže, blablabla. Já mám krtku v dort na svém mikrofonu. Kurva. Jsi chtěl robit druhou tortu, jen aby si mal co ukázat. Ne. No. A budou se fokusovat na to, aby mi bylo víc nástrojů, jak potlačit obtěžování na této platformě. Takže předpokládám, že 100% se do toho dá zahrnout tady tyhle ty hate raidy. Nevím, jestli je tady moc jako incidentů takových, že by někdo prostě poslal svoji komunitu na nějakého jiného streamera a řekl tak a teď ho jděte šikanovat. Když teda nepočítám Vojtěcha, co jsem pošle lidi mi vnucovat rage hru, abych si ještě víc dokurvil svoje nervy. Nevím, jak to bude souviset s nenávistnýma heslama. Jo, nevím, jestli harassment a nenávistný projevy jsou nějak propojený, jestli myslí i to. Protože jestli ano, tak by to mohl být problém. Protože jazyková bariéra mezi náma a Kalifornií je trošičku velká a když člověk řekne z prdele já tě zabiju, tak občas to oni pochopí jako seriózní výhrušku. Nebo když si tady děláme z někoho prdel, že? Takže bude nutné si dávat bacha. Ale co se týče banů, tak je chtějí taky nějak předělat. Jednak chtějí, aby v tom byl větší přehled. Jo. A aby prostě to více sedělo ty bany, že? Aby to více odpovídalo tomu, jak člověk, jakou škodu způsobil. Jo, takže když někdo někomu reálně neublíží a něco udělal omylem, tak by z toho neměla být perma. Jako třeba člověk, který měl vlastně věc, která poukazovala na drogy ve svým jméně, ani o tom nevěděl, tak by z toho permu mít neměl. Že třeba to bude lepší, no. Odkaz na ten post, tady ho máš. Nové incidenty jsou právě ty věci, které jsou omylem a nikomu nic jako neudělali, no. Takže to bude asi víc ve stylu tady tohodle.
Takže děkuji, když někdo dostane ban, ten dotyčí bude vědět za co. To tam není psaný. Tak. Fortnite dropnul trailer na novou sezónu, která se bude odvíjet od řeckých mýtů. Což je něco, co se mi opět zase líbí. Takže možná do toho zase dáme. A taky je to ještě jeden důvod, který zatím nemůžu říct. Že si budu chtít zahrát zase Fortnite. To není trailer, je to cinematický trailer, no. Není to trailer. Je to trailer? Oni to repostujou, ty kurvy. Fortnite 2... Teda Fortnite Season 2 Cinematic Trailer. To je koncept. What? Kamo, to už fakt dělají takovýhle bomby. Tom Unreal Engineu, že prostě udělají wow. To je krutý, no. To je dost krutý, a kde je ten... Je ten, jo, tenhle ten, official cinematic trailer. To je ono, ne? Nebo ne? Jo, tady tenhle ten skin se mi líbí jak svině. Ty pičo, má Kratos rukavice. A helma je úplně poch jak zmrt. Myths and Mortals, no. Takže asi tak, nevím jaký jsou další informace, jestli se někde ukazuje Battle Pass. Ale uvidíme. Kratos rukavice, to je jakože ty řetězy. Prostě. Ty jeho meče. Nic neudělali, a co chudák, řecká uklízečka a pradle na hotelu. Tomu nerozumím, Franky. Kratom rukavice, a jo. Počkej, co to je? Jo. Tak, koukneme se, jo, to má 15 minut. Do prdele. No tak se v rychlosti koukneme na kalendář hráče. A já mezi tím připravím to pokoušej štěstí. Ať jsme hnedka ready. Já si tady oddělám. Akční webku bez greenu použít, tak, a jdeme na to. Před začátkem tohoto kalendáře se vám musíme omluvit. Pokud máte pocit, že video vidíte podruhé, tak je tomu opravdu tak. Kvůli nároku společnosti WWE Network jsme museli původní kalendář stáhnout. Pravděpodobně nechtějí, abyste se dozvěděli o jejich nové wrestlingové hře. Wow. Jaro klepe na dveře. Haló? A s tím přichází další nálož zajímavých a lákavých her. Počkej, kdy tam jsou? Včetně simulace nějakého toho hororu, akčního survivalu, RPG výpravy a najde se tady válečná strategie. To je opravdu hodně titulů, co tady vůbec dělám? Tak se radši nadechneme a vezmeme to hezky postupně. Teďko v jarním období, kdy jsou všude... Kam, proč Fiola zdí jak fizi? Odcházím. Prazíku, děkuji za 7 měsíců, vítej zpět, děkuji. Ahoj. Ty pily. Tak ne, tak ho zadržíme. Seth Hill. I'm a thaumaturge and staring into the depths of the human soul is my craft. Jo. Schválně, jak dlouho to vydržíme. No, nejprve se vypravíme do drsných ulic Varšavy začátkem 20. století. A to zkůži taumaturga Viktora, který dokáže ovládat nadpřirozené bytosti. Tak tohle dělají taumaturgové? To si jako nevěděl? Ne, na základce jsme tohle nebrali. Kulturně pestrém prostředí nebude nouze o tahové souboje a morálně nejednoznačné volby, s jejichž následky se musíme vypořádat. Nadpřirozené bytosti je možné použít nejen pro boj, ale také pro manipulaci s náladami a náklonností jiných lidí. To zní jako nějaký romantický vztah tohle. Raději ještě zadrž dech. Právě ovládání jiných má být jednou ze zajímavostí tohoto příběhového RPG od tvůrců Seven The Days Long Gone. Days Long? Spíš tenhle název je long. My name is Viktor Šulský. And you will soon learn what the Thaumaturge is really capable of. Leaving base camp. Smradlavé ulice Varšavy vystřídá bahno. Okay, no, zase pás. Nevím, co je lepší. Bahnu se možná bude válet Pumba. Hakuna Matata. Cože? Hakuna Matata. A nebo naše vozidlo ve hře Expeditions od tvůrců SnowRunnera. Jeho Filo by povídal. Jo, to úplně vypadá jak SnowRunner, no.
Tak teď se zase radši nadechni ty, jo? To jsme my. Tady nebudeme převážit těžké náklady, nýbrž se brodit bahnem, šplhat po nejstrmějších svazích, sjíždět skalnaté útesy. A snažit se zdolat řeky při vědeckých expedicích v misích zasazených do oblasti Malého Koloráda, Arizonské poušti a Karpatských lesů. Každý region je jedinečný a přináší odlišnou výzvu pro různorodá vozidla, Anolgelu i Pumbu. Naštěstí k dispozici máme dron s kamerou, echolot pro zjištění hloubky vody, kotvy pro výstup do obtížných svahů, zvedák pro vracení auta na kola a možnost změnit tlak v pneumatikách. Co by za takové vybavení dali hráči ve SnowRunneru? Tedy ne tata, ale teré. Terénní simulaci můžeme vyměnit za nové pojetí série The Outlast. Je to Outlast? Jo. Tentokrát nehrajeme za... Včera zkoušeli tu 1.0 a... Našli jsme tam nic novýho. Krom těch levelů, ke kterým jsme neměli přístup, protože jsme to měli dohraný. A vždycky, když to dohraješ, tak místo toho, abys měl jako... Aby ti zůstal přístup ke všemu, tak... se to chová, kdybys to zapnul znova tu hru, jako kdybys byl úplně novej pacient a musíš tím projít celkem znova. Ale jinak je to dobrá hra, jestli jste to někdy chtěli vyzkoušet a máte rádi co-op horror, tak tenhle je velice kvalitně udělaný. A doporučuji, určitě jo, jenom je to po nějaký době repetitivní prostě, no. Novináře vyšetřujícího děsivý blázinec nebo kult. Chceš něco říct, blázněvá novinářko? O tom určitě natočíme reportáž. No, snad bude z čeho. V této novince jsme uneseni korporací, abychom sloužili jako pokusní králíci při experimentech s vymýváním mozků a kontrolou mysli během studené války. To zní jako práce u Indiana. Je to svět, který je plný nedůvěry, strachu, násilí a naše morálka bude zpochybňována. Moje určitě. Naše odolnost testována a náš zdravý rozum bude rozdrcen. To už dávno je. Skočit do toho můžete sami, případně v e-mail formou. Rozhodně tak zdí, no. Ty jsi jeden z šána vlastně, tak si musíš dát panáka, to je rule. Já si asi začnu fakt ty vlasy tužit, ty vole, ale když si začnu tužit, tak zase mi hrozí, že mi vypadaj. U třech nebo čtyřech hráčích či novinářích. When I see what you are capable of. I think you might be the one that shows this miserable world what freedom really means. Původně jsem byl taxikář. No, aha. Z toho mi jde hlava kolem a nejen z těch děsivých experimentů, ale také z otravných zákazníků. Hele, máte ten salám nebo ne? On je to vlastně taxi. Vezměte mě na letiště za kilo? A body sbíráte? Ne, ale letecký míle, jo, proto chci na to letiště. No, tak takhle nějak vypadá život taxikáře, který má sen vybudovat impérium v katalánské metropoli. Soy imperador. Silencio. Po Barceloně vytvořené 1:1 budeme vozit cestující s vidinou vydělat peníze na koupy lepšího vozu a poté k najmutí zaměstnanců, aby jsme ty otravní zákazníky nemuseli poslouchat my. Problém budou představovat dopravní zácpy, nepříznivé počasí, špatné silnice, netrpěliví cestující nebo občasné nehody. Má to tu taxi i pásy? Během cesty si budou pasažéři vymýšlet. Někdy budou chtít otevřít okno, vypnout rádio, nebo požádají, abychom nejezdili tak rychle. A zapnout klimatizaci, prosím! Na tyhle situace budeme muset reagovat a přizpůsobovat trasu. Měli byste jim vyhovět, ale taky nemusíte. Usmaž se! Kámo, já nevím, no. Já občas bych strpěla i mrtvolu s sebou v tom autě, jenom abych nemusel interagovat s cizím člověkem. Já jsem jeden z těch vlastně zákazníků, který vezou do taxíku, začnou čumět do telefonu a neprohodí jediný slovo s tím taxikářem. A je to pro mě komfortnější takhle, no. Ale když je jako výřečnej a zatáhne mě do té konverzace, tak jako už potom jo. To už potom mě baví zjišťovat, co ten člověk jako je a co je záč a ptát se věci ohledně toho města. Jako jo, ale rozhodně nejsem člověk, co bych chtěl začít tu konverzaci, no. Se na sluníčku, ty hajzle! Dostaneš 4 hvězdičky a na dýško se... Bratři v Kristu, sešli jsme se zde, abychom mezi sebou přivítali...
Prosím, prosím, dávejte tam jenom nový hry, já nepotřebuju slyšet minutový segment o tom, že Kingdom Come Deliverance vyšel na Switchi. Já ani nevím, já si myslím, že lidi, kteří mají Switch, kteří fakt jako primárně hrajou na Switchi, jsou fakt jako obrovská menšina tady v Česku. Já jsem řekl debilně obrovská menšina, takový oxymoron, prostě brutální menšina. Kelu to znamená soudný den a ten brzy přijde i pro váš Nintendo Switch, protože se usmaží těsně po tom, co na něm vyzkoušíte Kingdom Come Deliverance. V plných 360p a 15 fps. No, je to trošku větší, ale dobře, neupínejme se na čísla. Na populární konzoli a handheldu bude příběhové RPG v Royal edici se všemi dodatečnými balíčky, včetně těch přidávající nové questy. Velké lákadlo představuje fanouškovský... Tak na Switch hry už žádná recenze nepřijde, no. Český dubbing, který je jinak pouze na počítačích. Cože, dubbing na Switchi? A to husití místo, kde domov můj, budou křičet jenom kde, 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 kde? Ne, nějakým zázrakem se tam vejde i domov, i můj. Jedu ze skalice. Vypálili je do základu. Všechny zabili. I come in peace. Jo, tohle to. To bude čas odcestovat do okázalého mimozemského Ubisoftu. Delfa, který jsme mohli navštívit před 25... On je to remake nějaký populární hry z minulosti, hodně starý, ale já jsem se díval na gameplay a jako vím, že z těch pár deseti vteřin to prostě... odsuzovat takhle je debilní, ale fakt to nám z toho působilo, jak kdyby tu hru udělal Ubisoft. 20 lety v akčním dobrodružství Outcast. Počkej, ono to fakt vychází? Cože? Už? A co to je? Najdi si nějakýho mileniála, který ti to vysvětlí. Pokračuj. Mileniál. Ne, ty seš zoomer. Už na Instagram. Pokračování. Už na Instagram. Zdravíčko, nejlepší komunito Pípo, hej. Ty joyky začínají působit čím dál víc přirozeně. Možná se mi ta forma začíná líbit, co dělají s Indiánem. Demio, děkuji za 14 měsíců. Hlavní hrdina Cutter Slade vzkříšen, aby bojoval proti zotročení Talanu. Postavil se robotickým vetřelcům a opět zachránil tuhle planetu plnou nebezpečných tvorů. Při nelehké misi využijeme jetpack a budeme kombinovat desítky různých modulů, abychom si vytvořili osobní zbraň, díky které zničíme robotické vetřelce. To bude tak 6 z 10 tato hra. Slyšíte to? Wow. Bohužel ne, protože dabujeme předtím, než je to... Xbox exkluzivka vychází na PlayStation. Hustě. Velmi zřetelně. A když k tomu přidáme zvuk kytary, to tak jsem potřeboval vědět. Ještě melodicky. Stejně jako by zněly ve hře Hi-Fi Rush od Microsoftu, která vychází na PlayStation 5. Respect for the players. Rytmická akce v loňském roce příjemně překvapila na počítačích a Xboxu. Teď se samozvanou možná mohla i bavit, člověče. Hráči na PlayStation 5 a společně s okázalou partičkou drsňáků zastavit zlou megakorporaci, která vás označila za vadný kus. Gelu. To kvůli těm kecům? Ne, to je protože nehraješ na PlayStation 5. Kromě příběhové části na vás v pestrém světě čekají další dva režimy, ve kterých otestujete, zda dokážete mlátit protivníky do rytmu. Tak ať vám to ladí a mlátí. Baví mlátit do rytmu. Rockstar. Future Rockstar. Jo, co to je? Jo, tohle. To budu zkoušet 100%. Březen je měsícem návratů a to nejenom za kamna. Po Outcast se vrací Alone in the Dark. Psychologický survival horror z roku 1992 je po vzoru série Resident Evil zmodernizován, obohacen a vylepšen. To je jako ještě starší? Hopr, jo, vypadá jako Hopr, že jo? Jsem starý. Výsledkem má být remake, který umožní projít panství Derketo a strašidelné jak okolí domova pro duševně choré z pohledu soukromého detektiva Edwarda i Emily. Odhalíme tajemství na Dragon's Dogma bude. Užijeme si boj s příšerami, z řešení hádanek a ponoříme se do světa plného zvuku, ze kterých nám naskočí husí kůže. Ten herec přímo, a jo. Okay. Ježišmarja. A z toho polovina naskočí husí kůže tobě, Gelu. Polovina z toho videa jsou věci, které už vyšly, akorát teďka vyjdou na jinou platformu. Já si myslím, že tohle prostě... Tam není potřeba, já to můžu skipnout, ale, že jo? Co? Já to vlastně můžu skipnout.
Jo, tohleto. To je hra, na kterou se těším nejvíc. Od potvor všech druhů a tvarů se ale přesuneme k drakům, trolům a dalším rozmanitým příšerám ve fantasy prostředí Dragon's Dogma 2. Příběhové RPG pro jednoho hráče se odehrává v paralelním světě prvního dílu a láká na dobrodružství všechny. Ano, i tebe, Terko. Proč mě? Jakože chceš naznačit, že mám ráda draky? Ne, já se na tebe nesnažím házet žádný dogma. Ale tohle by si možná zkusit měla. Tady prožijete příběh Arisena, šampiona, kterému drak ukradl srdce. Než a dokonce tam jsou černoši! Dvou odlišných národů. Oni nejsou jak Final Fantasy. Tak si vytvoříte vlastního Arisena, včetně vzhledu a třídy. A teď tady je... Indian Showtime! Gelu, tohle je trošku jiný showtime. Broske v showtime! Po všech těch záchranách princezny Peach je Mario jistě unaven. Aha. No ještě by nebyl. Tolik se nadře a ona pořád utíká. Wow. Nintendo mu konečně dopřeje odpočinek a do hlavní role staví princeznu. Bestek jenom řekl, že už ji zachránit nebude. Peach musí zachránit divadelní představení před znovu čarodejnicí a její fialovou armádou. Jo, fialoví jsou nejhorší. Naštěstí se princezna v tomhle akčním dobrodružství dokáže proměnit a získat. Ve Final Fantasy je doslova jedna z hlavních postav černoch. Já myslím Final Fantasy 16, ono kolem toho byla kontroverze, že tam nemají černochy v té hře. Oni řekli, že to je založený na středověku, že v středověké Evropě, že tam taky nebyli žádní černoši. A pak už to někdo řešil. Získat nové schopnosti. Může se stát neohroženou šermířkou, kovbojkou na koni, cukrářkou, mistryní kung fu, detektivem hledající stopy nebo ninjou útočící ze stínu. Protože žena může být cokoliv. Každá z těchto proměn umožní vyřešit záludnosti, které si na ně čarodejnice připravila. Vypadá to, že s Fiolou na tom showtimeu budeme muset ještě trochu zamakat. Podle mě já bych zvládl minimálně kovboje a Fiola ninju. Aha. Jo, to je ten samuraj s bouchačkou. Pokud chtěli něco víc, tak tady máme něco od tvůrců Ninja Gaiden a Nio. Ti posílají pozvánku majitelům PlayStation 5 do Japonska. Strašný Sekiro vibe s tohohle. Válkou. Akční RPG láká na příběh bezejmenného válečníka, který se uprostřed chaosu stává strůjcem vlastního osudu a drží přitom v rukou také osud celého Japonska. Rise of the Ronin nabídne autentický svět, propracovaný soubojový systém s mnoha vrstvami vhodný pro... Až tam do prdel do toho traileru dali záběry, kde borec chce... To je vidět, že prostě týpek, co dělal ten trailer, tak byl úplně jak lůles, tam prostě namrdal random záběry. A zrovna jeden z těch záběrů je ten, že se borec tady snaží marně rozstřelit barel a seká se mu to o tu zeď. Čum. Celého japonského. Rise of the Ronin. Jeden šíp, mrd do zdi. Druhý šíp, potrávený tam pošle. Svět propracovaný. Ten zmizí někde v kundě, ty vole, třetí šíp. Systém s mnoha vrstvami vhodný pro se náročné ani. Hráče a dokonce i nováčky. Postavíte se nepřátelům s velkým výběrem zbraní na blízko a nebo je odpravíte z bezpečné vzdálenosti pomocí autentických střelných zbraní z daného historického období. Dobrý komba tam jako jede. Takže žádný zaměřovač. A ani ne kolimátor. Ale možná ji nejdeme ve South Park Snow Day. Pokud vám totiž kámo, chybí smůstek, městečku South Park zasypala snová bouře epických rozmluv. Společně s Cartmanem, Stanem, Kylem a Kennym musíte městečko zachránit před nekonečnou zimou a přitom... Ale bude buď to úplnej virál, anebo totální propadák. Jo, buď to bude něco jako Helldivers, že mi to překvapí a že to bude unikátní a stane se z toho virální senzace a lidi budou... z toho úplně unešení, anebo o to nezastaví vůbec nikdo. Protože jako appealing vizuálně to není vůbec, obzvlášť pro fanoušky South Parku, jak je to 3D. Chcem si užít kouzelný den v životě každého malého dítěte. Hovna, dostal! Dostal 320 korun, děkuji. 3-2-1 na tom nezáleží. Děkuji moc. Díky, pane, jen tak dál. Vážím si toho, děkuji. 20.00. Jo, ano, dokoukám video a... Odchází. On to za chvilku bude. Tam už pak nic dalšího není. Vlastně, jenom jedna věc. Když začne sněžit, takže to není vlastně moc zábavný. Kapitán Ketamin, děkuji. Jako upřímně předpokládám, že ne, já jsem chtěl příběhovku na nějakou kooperativní blbost s oblíbenýma postavama. Do zavátých ulic South Parku můžete pozvat až 3 kamarády. A nebo nemusíte, prostě to nemusíte hrát. Aby vám pomohli ve frenetických bojích proti frakcím ve zcela novém příběhu a jdeme dál, protože Gelu tuhle hru evidentně nemá rád. You don't say. Zajímal by mě proč.
it's a snow day. The most magical of days in a young child's life. Můžeme si ale zarelaxovat, protože to bude právě možné při stavbě vlastní zoologické zahrady v nástupci legendárního Zoo Tycoonu. Cože? Hrál jsi to nikdy? Tahle hra rozhodně žádný relax není, protože ti tam umírají zvířata. Zákazníci tam nechtějí chodit a všichni si stěžují, že tam máš odpadky. No je pravda, že jsem vlastně jako nehrál Planet Zoo, ale jenom ten Zoo Tycoon, který byl jednoduchý a s dinosaurama jsem tam prostě jedl návštěvníky. To mi přišlo cool. Aha. Planet Zoo od autorů Planet Coaster budete mít na starost celou zoologickou zahradu, včetně zajímavých zvířat a najímání zaměstnanců. Je. Také se musíte snažit, aby návštěvníci byli spokojeni a utratili u vás co nejvíce peněz. Což jsem dřív právě zkoušel tak a zjistil jsem, že třeba návštěvníci nemají rádi, když je necháte žrát lvama. Zvláštní. Chápu, nechtějí si za to úplně připlatit, co? Ale kdyby to bylo v nějakém výhodném balíčku? No, tak by do toho šli všichni. Pokud jste na konzolích hráli Jurassic World Evolution od stejných vývojářů, tak by se Planet Zoo na konzolích měla ovládat úplně stejně. Jo, jako The Sims, že se ovládá dobře na konzoli. Jo, já se na to hrozně těším, protože ovládat strategie pomocí páček je tak pecka. A pecka je i tenhle měsíc. Brány březnového kalendáře hráči se zavírají stejně jako těžká vrata věznice. Okay. To je povolený díl. To je povedenej, kurva, fix, já na to nejsem připravený. Okay, lidičky, já jsem to do toho, podpořím. Ten váš nový nadnesený humorný styl se mi začíná zamlouvat. Tak. Takže tam nedali Star Wars Battlefront Collection. No tak to je asi prostě už jenom hry, které byly, akorát je to nějaká kolekce, nevím, netuším. Hele, já už tady mám dostaveníčko. Takže já jdu na Discord. Teď těhle kluci předpokládám, že jsou ultra dochvilní, takže už tam na mě 2 minuty čekají. No jasně. V kterém můžeš zvětšovat ten obrázok. Yeah. Dobrý den. Hello. Hello. Čau, ahoj. Samozřejmě, že tady jste dochvilní, nic jiného jsem od vás nečekal, čau. Samozřejmě definitivně nič nenastavujeme ještě, alebo něco také, my už jsme připraveni. Určitě ne, Javo.